Ahoj všem, tady Jean-Luc, zdravím vás u jednoduchého videa, který nám ukáže, jak se vůbec v současnosti skládá nebo produkuje hudba. V tomhle videu se zaměříme především na taneční žánr, čili využijeme pouze elektroniku, to znamená počítač, software a různý pluginy. Spoustu lidí se mě ptá, jaký software je pro tyhle účely nejlepší. Můj názor je takovej, že je úplně jedno, jaký software zvolíte, ten princip je většinou všude podobný. Samozřejmě nejdůležitější umění toho všeho je vůbec znát a ovládat daný program na hudební produkci, včetně různých technických, zvukových a muzikantských principů. V tomhle videu si ukážeme, jak začít, jak se vůbec odpíchnout od těch základů. Jak vidíte, používám program Cubase. My si právě v Cubaseu ukážeme, jak to vůbec vzniká a jak už jsem říkal, tak jen opravdu velice stručně, protože kdybych měl ukázat veškeré funkce, který Cubase v sobě skrývá a další teorie okolo zvuku, tak by tohle video bylo na několik ne hodin, ale možná dní. Takže první věc je založení nového projektu, to znamená nahoře zvolím File a New Project. Nebo můžeme využít taky samozřejmě klávesovou zkratku Ctrl+N. Po tomhle kroku se nám zobrazí takovej asistent, kde si můžeme vybrat už předvolený projekty na různý účely, ať už nahrávání kytar, zpěvu nebo třeba masteringu. Já si vždycky volím úplně prázdný projekt, takže zvolím prázdný projekt a pokračujeme dál. Teď navolíme složku, kam se nám budou ukládat veškerý pracovní soubory, především zvukové stopy, který v projektu využijete. Já už tady mám připravenou tuhle složku, kterou takhle pouze označím a potvrdím. Tak, před námi se otevřel, jak vidíte, Cubase v plný kráse, takže čím začneme? Otevřeme si Transport Panel, opět možnost využití klávesové zkratky F2 a navolíme základ všeho a to je rychlost neboli tempo songu, který budeme skládat, a protože děláme taneční progressive houseový track, tak dáme úplně to nejzákladnější tempo, což je 128 BPM, čili 128 úderů za minutu. Tak, vlevo máme takový panel, na který, když klikneme pravým tlačítkem myši, tak si můžeme přidávat jednotlivý prvky, ať už je to audio stopa, MIDI stopa, group neboli skupina, různý efektový kanály, videostopu a další. My každopádně přidáme úplně první nástroj, na kterým bude nápad celého tracku vznikat. Opět je tady neomezený počet možností, ať už je to synťák nebo nějaký sampler, to už je na vás. Já každopádně volím velmi populární synťák Silent One, což udělám takto. Ve VST nástrojích opět můžu využít klávesovou zkratku, tentokrát F11. Zvolím tedy Silent 1 a dostanu nabídku, zdali si k tomu nástroji vytvořit MIDI, což samozřejmě chci, protože právě do MIDI tracku budeme zapisovat melodii. Tak, tohle je Silent 1, Silent 1, já si navolím úplně základní stavební preset. Teď si tady zvolíme hezky tušku a nakreslíme si k MIDI stopě takovej obdélníček dle horní struktury, jak já říkám, na beaty nebo na doby. Pozor, ať tam nemáte navolenou stopáž v sekundách, dá se to změnit pravým klikem přímo právě na to v uvozovkách horní pravítko. Dvojklikem si takhle otevřu tu nakreslenou MIDI stopu a vlevo můžete vidět klaviaturu, podle který můžete zapsat jakýkoliv nápad. Já použiju melodii jednoho známějšího tracku, příznivci progressive žánru určitě poznají, čili opět takhle tuškou navolím jednotlivý MIDI noty. Zní to pak asi takhle, teď nám to zní jak nějaký budík nebo alarm. Přidáme tomu spodní harmonii, když se takhle přitom překliknu, tak můžete samozřejmě deletem vymazat.
vše taky takhle označit a hromadně přesouvat. No a teď uděláme basovou linku a pustíme si, jak to zní. Máme teda začátek melodie a teď další důležitá věc a to nalazení vlastního zvuku na daném synťáku. Princip bývá většinou všude podobný. Navýším si tady pro začátek tady počet polyfonií. Odklikneme, ať nám to jde hezky do sterea. No a vlastně tyhle ty dva oscilátory jsou principem všeho. Volíme akorát průběhy, čili elektronický tvar signálu a podle tvaru křivky nám oscilátor vydává charakteristický zvuk. Jak vidíte, volím na každém oscilátoru právě takzvaný pilový průběh. A u prvního nastavím, aby nám hrál o 1 oktávu níže. Použiju detune, aby se nám zvuk hezky rozšířil a i zmenšíme stereo, aby to nebylo až moc. No a tady stišíme hlasitost druhého oscilátoru a jak slyšíte, zase to zní úplně jinak. I tady zvolím podobný parametry detunu jako na prvním oscilátoru. Tady můžeme výsledný celkový zvuk stišit nebo dát nahlas, to už je na vás. No a teď se vrhneme na filtr zvuku. Navolím typ filtru, jakým způsobem se zvuk bude filtrovat, jestli od horních frekvencí dolů nebo naopak. Takhle vlastně celou filtraci ovládáme. Nastavíme obálku průběhu, jak se nám bude zvuk nebo signál chovat, čili tímto navolím, jestli se zvuk po dokončení uvolní nebo hned zakončí. Podobně takhle to funguje i u ateku, neboli u toho Ačka, jak tam vidíte, až na to, že se jedná o náběh, čili o začátek signálu musíte vyzkoušet a experimentovat sami, abyste správně rychle pochopili to, co myslím. Obálku je možný nastavit i u filtru, opět princip je stejný, akorát se bude na této bázi zachovávat právě filtrace. Silent 1 nám umožňuje další funkce, jako je ekvalizace, čili pro lepší výsledek takto podle sebe a podle ucha nastavím ekvalizaci, ať už přidáním basu, středu, anebo navolení dané frekvence. Další funkce je delay, což znamená v překladu zpoždění nebo odezva. Tady máme možnost dle taktu nebo rychlosti nastavit tempo odezvy. Zase navolím tak nějak intuitivně, jak mi to zní příjemně. No a teď jsem aktivoval reverb, což, jak slyšíte, udělalo, jak se říká, hal. A opět máme možnost hal různě editovat
ať už jeho velikost nebo výsledný parametr na finálním zvuku. Princip kompresoru už je o něco složitější teorie, každopádně kompresor nám může oříznout a zároveň udělat finální zvuk silnější nebo jasnější. No a protože chci, aby mi ten synťák zněl ještě příjemněji nahalovaný a dostal tak větší prostor, přidám kanál určený pro efekty. Dvojklikem si mohu takto prvky pojmenovat, ať v tom máme přehled. Tak, touhle ikonkou otevřeme hlavní mixák, kde vidíme jednotlivý prvky s hlavní výslednou šavlí a právě takto přidám na ten efektový kanál plugin, který nám bude představovat další reverb neboli hal. Použiju jen takovýhle jednoduchý, kde navolím rovnou preset a jelikož máme přímo u každého prvku opět možnost ekvalizace, oříznu spodní basové frekvence už proto, aby nám reverb nedělal bordel ve zvuku. Teď si opět najedu do editace, tentokrát Silentu, a přidám vlevo efektovou jednotku, kterou jsme přidali, a navolím, jakou intenzitou má fungovat. Jelikož počítáme s kopákem a basou, který nám budou představovat ty spodní basové frekvence, opět oříznu i tady. Zvuk teda teď zní o něco dost jemněji, ale tu šířku výsledního zvuku nám dodá právě basa. Dalším pravidlem bývá, že každý nástroj by měl mít svůj prostor ve stereu. To se řeší buď to panoramaticky, levá, pravá, a nebo různými stereo rozšiřováky, jako v mém případě. Tak, teď jdu dodělat melodii do finálního znění v MIDI tracku. Velmi častý dotaz taky bejvá mezi lidmi, co se chtějí právě věnovat produkci, co k tomu vlastně potřebují. Jako určitě základ všeho je výkonný komp, čím větší vlastnosti bude mít, tím určitě nejlíp. Velká investice nemine ani tu audio část, protože úplně nejdůležitější ze všeho je všechno slyšet tak, jak ten zvuk opravdu zní, čili neskresleně, už proto, že profesionalitu tracku dodává právě dobře zpracovaná mixáž a mastering. Proto je dobrý co nejvíce zainvestovat do studiových beden, zvukovky a akustiky místnosti, jelikož když máte dobře vyřešenou akustiku ve studiu, studiový monitory potom hrajou o několik procent lépe, protože se nikde nic neodráží a všechno slyšíte absolutně přirozeně. A jak už jsem taky v úvodu zmiňoval, je toho mnohem víc, není to jen takový pouhý klikání v nějakém softwaru, je to taky o schopnostech, kreativitě a hlavně sluchu, protože spoustu lidí si koupí drahý studiový bedny a stejně ten dobrý zvuk z toho nevytáhnou. Bedny musíte v nejprvé řadě pořádně naposlouchat a to může trvat i klidně několik řádů měsíců. A když už jsme u toho poslechu, obecně jako tvorba zvuku, ať už mixáže nebo masteringu, má spoustu pravidel, a to třeba, že si zvuk neohulíme na plný koule, protože uši se nám takto snadno unaví a my pak ani nepoznáme, jestli nahrávka zní dobře. Takže z toho vyplývá, že to není úplně jednoduchá záležitost, jak se může zdát. Je to nauka na několik let a to jak z toho zvukařského hlediska, tak i z toho muzikantského.
Pokud odmala hrajete na nějaký nástroj, určitě je to značná výhoda do začátku, v nejlepším případě, když je to třeba klavír nebo klávesy. Tak, melodii máme hotovou a teď je na čase vrhnout se na zaplnění, čili na zbytek aranže. Pravidlo říká, že se začíná od spodu, čili nejdřív bicí basa, potom zbytek nástrojů. Dneska to děláme trošku jinak. Každopádně postup je zase furt stejný. Opět si přidám nějaký synťák nebo sampler, který bude představovat basu. Opět tam lupneme teda silent jedničku a postup stejný jako předtím. Načtu si tovární preset a teď v MIDI stopě si připravím spodní harmonii basy, takže jednoduše vemu vlastně tu původní melodii a zanechám pouze spodní část linky. Teď nám to zní asi takhle. Můžete samozřejmě taky tímhle docílit, že tutéž melodii bude hrát více synťáků, takže opět ten zvuk bude o něco jinak působit a hlavně to bude víc široký. Tomuhle způsobu se říká vrstvění nebo i layering. My si teda naladíme basu, já potřebuji spíš takovou deep nebo sub basu, která bude nevýrazná, ale v těch spodních frekvencích nám to hezky zaplní. Takže volím sinusový průběh a dám tam zkreslení distortion. Takhle můžu nastavit, jak se nám synťák zachová při velocity neboli dynamice. Takže můžeme nastavit, že se tím ovlivní třeba hlasitost, filtrace. Těch možností je zase spoustu. No a jak slyšíte, tak na basu nám to hraje docela dost vysoko, takže na oscilátoru snížím hranou oktávu na -2. Taky snížím stereo, protože basové frekvence by neměly vůbec do sterea zasahovat nějak znatelně. Jak vidíte, tak ten postup je zkrátka na stejný brdo, jak v předchozí části. Nastavíme ekvalizaci, aby nám to pořádně basovalo a ve finále kompresi. No a protože chci získat takzvaný sidechain efekt, neboli taky offbeat efekt se tomu může říkat, dám si tyto dva synťáky do grupy, do skupiny na jednu šavli. Takhle přiřadím, který prvky mají v dané grupě být. A na tu group šavli použiju plugin, který slouží jako takzvaný gator, ale já ho využiju právě na ten sidechainový houpací nádech, takže potom kopák, který přidáme, příjemně vynikne a obecně celá dynamika skladby.
Lehce tu srovnám hlasitosti, abych měl hlavně pak hlasitostní rezervu pro finální mastering. Mastering tracku by se měl dělat úplně zvlášť v jiném projektu, rozhodně ne přímo v tomhle, ale já si ho tady takhle předběžně navolím, aby se nám to hezky vybudilo maximizérem. Tak, jdeme na kopák. Já na to použiju jeden šikovný plugin od Izotop, což je taková drums mašina, kde si můžeme udělat bicí dle svých představ. Zvolím nový nastavení a dám vložit nový track, kde už jsem si dopředu připravil i sample kopáku. Takhle jednoduše si navolím, kdy má kopák zaznít a ve stejném případě, pokud byste dělali ostatní prvky, ať už hajtky, perkuse a tak dále, můžete to udělat na stejný způsob, a to tak, že si zaklikáte tyhle ty obdélníčky. Udělat to jde i jiným způsobem, a to opět třeba přes tu MIDI stopu, kde si tuškou zaklikáte zase podobným způsobem, jako jsme to dělali u té melodie. A ono i těch obecně způsobů je samozřejmě více, ale tím se teď nebudeme zdržovat. Tak, vrátíme se do mixéru a opět poladíme hlasitost a hlavně kompresi daného kopáku, aby nám ve skladbě vynikl a nezalejzal, jelikož dynamika skladby je základ dobrýho zvuku. Pojmenujeme prvek. No a protože jsem línej a nechce se mi tu klikat ostatní bicí prvky, což samozřejmě v praxi dělám, ale zase asi by to nebylo úplně záživný tady koukat, jak klikám rytmiku high-tech a různých perkusí, tak jsem si připravil takovou dopředu smyčku, kde už mám vše potřebné hotový v daném tempu. Takže si přidám audiostopu a do audiostopy si ten loop takhle naimportuju. V mixéru si to stiším, ať nám to neurve uši. No a teď si uděláme takový předběžný mini-mastering. Skvělý plugin na tyhle účely je Izotop Ozone, kde mohu takto rozšířit třeba stereo celkovýho tracku a vůbec frekvenčně ho vypilovat. Má veškeré funkce, které jsou pro celkový mastering potřeba, aby to znělo co nejpříjemněji a nerušivě. Přidám kompresor, tenhle ten je můj nejoblíbenější, Master X, což je součástí Powercoreu. Ono je úplně, nebo není to úplně jedno, ale v podstatě každá komprese plní svůj účel. Tenhle je oblíbený hlavně díky takový šířce, kterou mi udělá. Přidáme limiter. A maximizérem pořádně na závěr napereme, ať to hraje pořádně nahlas. Úplně poslední věc je oříznutí nežádoucích frekvencí, to znamená od 30 Hz, někdy i od těch 40 Hz dolů.
jelikož to už jsou takové frekvence, které nejsou skoro ani slyšet a většina beden je ani nezahraje. No a potom ty vysoké frekvence. Já řežu od 16 000 Hz, někdo ořezává až od 20 000 Hz, ovšem mně to přijde zbytečný, protože sice jako lidi slyšíme, zdraví lidi samozřejmě do těch rozsahů 20 kHz, ale postupem věku se rozsah snižuje právě na těch 16 kHz a bez tak ty vejšky nad těch 16 kHz jsou až moc. Na závěr si ukážeme ještě automatizaci. Tady si zvolíme parametr, který chceme, aby se projevoval a jednoduše pouhým klikáním navolím. Automatizovat můžu v podstatě, jak vidíte, cokoliv, co nám daný plugin nabízí v určitém množství. Tak, na úplný závěr si náš projekt vyexportujeme, čili zase tady zvolím File, Export, Audio Mixdown, a navolíme si formát, ve kterým to chceme, název, cestu a máme hotovo. Tak, to bylo velmi ve stručnosti, doufám, že se vám video líbilo, že vám hlavně pomohlo a obeznámilo s něčím novým. V případě, že byste mě chtěli kontaktovat, můžete přímo na webu www.jeanluc.cz, jeanluc.cz, anebo samozřejmě na Facebooku.